to akce nesoucí název Ahoj léto a je to akce Jaduto, neziskové organizace občanského sdružení Jaduto za podpory VZP. Je tady několik stanovišť, mezi která patří americké koukačky, bumperboly, hlavolamy, lana, dále tady 3D síť a máme tady chudy. Funguje to tak, že dítko se svým rodičem přijde tady na základní stánek, kde dostane registrační kartičku, kde jsou vypsaná všechny stanoviště a v zápětí stanoviště plníme a jakmile se všechny stanoviště splní, tak se vrátíme zpátky na ten začátek, respektive pak už na start, nakonec, kam se to, vrátíme se tam, je to výborný a dostaneme za to nějakou odměnu. Takhle to tady dneska funguje. A proč to děláme? Děláme to proto, aby se lidi pobavili, aby ve Vyškově bylo něco nevšedního, něco, co tady chybí, a prostě aby děti místo toho, že sedí doma u televize, u počítače, tak si užili trošku něčeho nevšedního, co jen tak někde nezažil. Výborně. A v každém případě tady... Jasně, na základě tady to není ojedinělá akce, navazujeme na tuhle akci víkendovkou a máme v plánu pokračovat dalších i příští rok nějakými víkendovkama, slaním kocholíku v roce 2015 a dvěma táborama. Takže takhle. Tak nějak bych jako jo. A prostě... Nicméně je to taková jakoby pilotní akce, jak už jsem říkal, za podpory VZP a my doufáme, že tady to je jenom takovej začátek, takovej štíbeček toho, co vás čeká do příštích let. A jak už Tomáš říkal, standardní tábor plus tábor ve stylu camp pro starší děcka a mládež na Vyškovsku, myslím si, že může odpálit celkem zajímavou éru našeho působení. Ještě jednou bych chtěl to představení toho sdružení vlastně. Jaký jste sdružení, máte to na tričku? Jaduto je vlastně taková zkratka. Jarin Dušan Tomináč a jsme Jaduto OS, občanské sdružení, které teda už teď se bude měnit na Jaduto spolek. Tohle staru občanský spolek. Tak to je technický detail. No a sdružení jsme založili loni v listopadu. My tři. A máme v plánu prostě tady nějak expandovat ve Vyškově, tady v těchto volnočasových aktivitách a ten hlavní cíl je vlastně jak kdyby přínos plnohodnotných programů pro děti, mládež a širokou veřejnost v rámci volnočasových aktivit, kvalitního trávení volného času a vlastně chceme zamezit tomu, aby dítě místo toho, aby sedělo doma u počítače, mělo nějaký nadšení a zároveň se mohlo těšit na to, že nějaká akce přijde, že něco bude. A proto chceme tu celoroční činnost vyplnit, aby to nebyly jednorázové akce, jenom je to třeba v létě, ale celoroční činnost, to je do budoucna plán. Výborně, pánové. A kdybyste mi teďka mohl někdo províst, když ty mě budeš hlídat, tady to všechno? Jo, jasně. A po těch stanovišti. OK. Tak začneme tady na startu, kde je zároveň i závěr, ale začneme tím startem. Pojďme na to. Tak, máme tady stánek, kde kolegyně z VZP sedí a každé dítko, které přijde, dostane registrační kartičku, kde je jméno účastníka a vypsané aktivity. Tak, slečny tady vysvětlí, o co jde, jak to všechno funguje a dítě dál pokračuje na stanoviště. V žádném případě já nemůžu. Tak, my to tady vlastně dáváme kartičky účastníkům. A potom, až si splní jednotlivé atrakce tady, tak si vyberou dárek od nás. Tak a my pokračujeme dále a přejdeme ke stanovišti zvané Chudy. Pojďme na to. Tak, u stanoviště Chudy máme naši oblíbenou vedoucí Helenka Morbicerová, která provádí všechny účastníky tím, jak pohodlně a prakticky a hlavně bezpečně chodit na chudách. Podívejte, tady není to nejen pro malé, mladé účastníky, ale starší. Tady Plzeň. Nebo já cně do toho. Bude mít ctít. Takže jakmile skončí na chudách, můžou si vybrat, ale můžou pokračovat na nejbližší stanoviště, které se jmenuje Foukačky.
máme tady dvě americké foukačky. Dítko přijde k Denče. Denča to tady obsluhuje. Naše vysvětlí, vedoucí Denča. Naše vedoucí Denča. Denča vysvětlí dítěti, tam radši nechoďte, tak, protože tam lítají ty šipky. Tady vezmeme dítku. Dítě si vezme. Pojď tam, no. Foukačku. Monič, krásný jméno. Tak, pojď za mnou, tady ti dám šipičku, přiložíš to úplně ke rtu, míříš a chopneš, skvělý. Krásných 5 bodů. Paráda. Ještě musíš trošinku víc, jo? A chyt si to druhou ručenkou tady. Tak, už půjdeme. A zaměř si sama, jo? Tak, paráda. Ještě kousínek víš, budeš mít úplně střet. Tak a jakmile tady dofoukáme, dostřílíme, tak se můžeme přesunout k nízkým lanovým lávkám, které zároveň tvoří i dvě slickliny. Tak pojďme na to. Počasí nám dneska ještě tak nějak trochu přeje, doufáme, že to vydrží. Jsme tady od, dejme tomu, 12 hodin do 6 zhruba a už se blížíme k lanovým lávkám, nízké lanové lávky. Tak, tady máme instruktora Toma, který dodržuje hlavně bezpečnost dětí. Hlídá každé dítko, má samozřejmě přilbu a Tom vždycky vysvětlí, jak to funguje. Dítě začíná pěkně od začátku u stromu, chytne si lano a postupem vyvažuje svůj balanc a posouvá se dál a dál, až dojde na poslední část lana, tak, kde se skočí a zase za odměnu dostává nějaký znak, nějakou fajku. Lana jsou tady tři, je tady jedna dlouhá, úzká lajna, pak je tady kratší, ale širší, na stejném principu, a pak je tady třešnička na dortu, která je ve formě kříže lanového. Tak. Tady další vstup. Tohle není součástí. No, ale to vezmeme jako takovou stačničku. I veřejnost se připojila. Tady je vyšší level. Nějaký triček. No to asi ne. Tak a my můžeme jít dál. Další stanoviště je skákání v pytlích. Máme takové barevné pytle, do kterých si dítko vždycky vleze a obskáče vlastně metu. Ideální je, když přijdou dvě, nebo se snažíme počkat. Teď je stanoviště teda prázdné, všichni jsou rozprostřední, tady teda jsou pytle. Kolega Kocourek nám ukáže, jak se skáče v pytli. Pojďme na to. Máme tady dobrovolníka, říkejme tomu tak. Kolega si vleze do pytle, nachystá se a je mu to startováno. 3, 2, 1, pojď! A snaží se co nejrychleji získat metu a vrátí se zpátky. Výborně, jsme v cíli, je to tady. Jdeme na další stanoviště. Další stanoviště je 3D síť. Naše kolegyně Lucie Kocourková vám řekne k tomu více. Takže potřebujeme dobrovolníka, který projde sítí, tak aniž by nezazvonil, takže poprosím tady kolegu Tomáše. Princip je takový, přijít z jedné strany sítě na druhou bez toho, že by se té sítě dotkl, protože každá síť je plná zvonečků. Takže zvonečky jako stačí. Kathleen Zeta Jones. Jo, ano, lasery, přesně tak. Takže bych slečnu poprosil o ukázku. O ukázku. Výborně. Kathleen Zeta Jones byla na tom Benešá. Vlasy. No. A už to zvoní, no, už to zvoní. Už by mě chytli. Nemá to být bez těch zvonečků, jakože nemají zvonit? Neměli bych. Moment, vypadla nám síť. To je, teď to nefunguje. Ale natáčíme. Ještě dlouhý čas. Jo, tady máme 2G, možná, že budu bohce. Nicméně doposud zvonili naživo. Pojedeme, zkusíme, jak vám to chytne se tady. A už jsme zase na 3Gčku, takže to za chvíličku pustíme znovu. Jde. To mobilní
aspoň musím stále kontrolovat. Takže a jedeme zase živě. Tak a od 3D sítě se přesouváme k třešničce na dortu celého dne, kam se děti můžou dostavit a vlastně i starší účastníci na bumperboli. Bumperboli, co je to bumperbol? Je to takzvané nafukovací koule, účastníkovi koukají pouze nohy, všechno ostatní je vevnitř. Má takový popruhy, jak kdyby měl na sobě velký baťoch a drží se madel. Koule zevnitř vypadá zhruba takhle. Tak, tady jsou popruhy a tady jsou nějaký madla. Tak, teď vám ukážeme naživo, jak to může vypadat. Tak, Duša, nemůžu tě požádat, tohle jsou koule. Tak jo. Tak. Účastník si takhle vleze do koule, hodí si ji na sebe, ideální je samozřejmě, když jsou dva, ale jenom pro takovou malou ukázku ukážeme, že vlastně účastník je naprosto, jo, tak si vám tu druhou, je vlastně neohrožený, může dělat cokoliv, co chce, nic se mu nestane. Dokonce se může podívat i na zem. Tak, teď ukážeme jenom tak jako lehce, jak to funguje v praxi. Tak, běž dozadu. Připravit, pozor, fajt! Tak. To je jenom taková drobná ochutnávka a 19.10. tady ve Vyškově bude první bumperball turnaj přesně tady v těch koulích. Tak, no a když děti skončí vlastně na bumperbolech, tak se přesouváme zpátky na závěr. Pojďme to zkusit, třeba něco dostaneme. No, měli bychom. Jinak tady je další styl, jak se dá koulet. Tak, pojďme na to. Na stánku už nás očekávají, vědí, že jsme všechno splnili a si dostaneme nějakou odměnu. Uvidíme. Tak, jak jsem říkal, tady ta akce je pořádaná občanským sdružením Jaduto za podpory VZP, které právě nám teď dá nějakou drobnost. To zjistíme. Tak, my jsme všechno splnili. Tady máme kartičku. Ano, a co chcete za odměnu, pane? My bychom si vzali... Já bych rád toho růžového slona. Můžu? Vy máte jeden bombonek. Ano, pro štěstí. Děkuju. Děkujem. A můžu si prosím taky něco vzít, prosím? Ano. Pan kameraman si taky vezme jeden. Pan kameraman půjde. Já bych schoval všechno. Já si zapl jsem ti to. Tak ještě do toho aspoň neprší. A my bychom vám chtěli ještě tady ukázat. Pokud někdy uvidíte tady to logo, Jaduto, nebo uvidíte plakáty s kuličkama, kroužkama a tak dále, nebojte se napsat na www.jaduto.cz, kde najdete náš kontakt a můžete se dozvědět víc o našich akcích a tak dále. Těšíme se na vás. Rádi vás uvidíme. Ahoj. Čau. Mějte se. Tak to skoro vyšlo. Děkujeme. Tak skoro to vyšlo. To ještě po stěnu. Počkej.